Zdravím vás, Robert Breeden tady. Vy mi znáte, jsem světový coach, jsem profesionální coach několik let, jsem podnikatel 30 let. Určitě jste mě viděl na televizi, slyšel na rádio, já vím, pán Bůh, ne, kam. Ale jestli jste mě neviděl, tak krátký životní profil, ale bude velmi krátký. Jsem se narodil, šel do školy, jsem bohatý a teď jsem šťastný. Kam s Robertem je úplně nový typ TV talk show. To na západ my tyhle show už máme 20 let, ale i do dneska jsem ještě neviděl nic vůbec podobný, co máme v plán tady. Hlavní motivace pro tento seriál, že já jsem fascinováni na úspěch. Jo? Kdykoliv dostanete šanc mluvit s někým, co je víc úspěšný nebo stejný úspěšný jako vy, tak ten první otázka musí být, jak to děláš. A já se ptám tento otázka 30 let. Nenechám se moje ego říct, jak to bude. Já budu dělat jenom, co je úspěšný. Jestli se mi líbí podle můj osobní styl, to není důležité. A v tyhle rozhovory, takový relaxování, setkání a prostor, lidi si můžou uvolnit. Já si můžu uvolnit a vysvětlit nám, jak oni dělají, co dělají. Je to fascinující. Sportovec se jako šebrlej, mluvit za ní 5 minut a tvůj sport jede nahoře. Nebo spousta různých jiných profesionální zpíváky, tanečníky. Oni všichni mají něco a my nevíme, co to je a jak se zjistit pro vás i pro mě, jak oni to dělají. Budeme zjistit její secret. Jak? Potom to bude na nás, jestli je to aplikovatelné v naše odbor nebo profese. Ale například někoho, co je ženatý 50 let, má nám co říct od 6. Někdo, co má 5, 6, 10 děti, všechny jsou zdraví, má nám co říct. Někdo, co šel pešky na jižní pol, má nám říct, co je výzva. Pojď a dívej na show. Být součást tu historii, co budeme vytvořit tady. Protože tyhle rozhovory nebude sarkastický, nebude komický. Já nebudu dělat srandu na moje hosté. Já budu modlit a sklonit přes její znalosti a budu snažit pomáhat vám i mně zjistit její tajemství. Já jsem moc natěšený a doufám, že ty taky, protože to bude absolutně fantastické. Spousta lidí mi říkají, pátek večerovi, nemůžeš volit nějaký lepší čas? Já vám řeknu, není lepší čas. Alternativní aktivita nemůže se vyrovnat se tento sezony. Cokoliv, co si myslíš, to bude zábava, tady to bude 10x víc. A víte proč? Protože budeme zjistit tu tajemství úspěch. Nejenom od jeden člověk a co nám chce říct, ale zvevnit ven. V jaký barve, v jaký tvary, v jaký hlasy oni slyší. Jak oni ví, že jsou úspěšní. Já tohle chce vidět. Já chce tam být. Vy tam musíš být. Jestli se cítíš trošku nemotivovaný nebo trošku dolů, zkus tohle. Zkus třeba představit, že budeš úspěšný. Je to vůbec možný? Je osobní rozvoj vůbec něco, co máš povolené dělat? Neříkej vám podvědomí, nejít tam, to je drahý. Co já mám bude dělat tam mezi tyhle hipiáčik? To není takhle, to budeš mezi milionáře. Nebo nejúspěšnější lidi ve vaší republice a po celém svět. Lepší stravený 2 hodiny nebudeš stravit tento týden, to vám zaručuju. A tipy a triky, co vám ukazuje vám, jak ovládat vaše emoce, jak být ve nejlepší formě, to budeme zjistit od nejlepší lidi na svět. Nejenom republik. Ale tady máte dost úspěšný a moc fajn lidi, tak začínáme ze českých hosty, ale potom naše show jede po celém svět. Tak buď tam, nenekej to, je to jen pár hodinů, je to v centrum, v nádherný sál, v Lávka, 20.11. od 8 hodin. Tak čiči tam nebude. Těším se na vás, koukej se na Facebook, přihlás se tam a jestli se vezmeš listkek teď, dostaneš taky bonus.